Dobrý den, opět se setkáváme s panem doktorem Kouřilem, majitelem krásného rozsáhlého pozemku v blízkosti Slapské přehrady. Posledně jsme si povídali o některých možnostech využití tohoto pozemku. Jaké další využití tohoto pozemku vás ještě napadá? Je tu nejenom ta možnost pro rekreaci, odpočinek, vodní sporty a jiné záležitosti. Je tu možnost i pro podnikání. Například bych doporučoval tento pozemek pro chov koní. Dneska je to velmi zajímavý sport od mladých dívek, které to mají rádi, až po dospělé, které rádi sedí na betě koně a dělají různé výlety. Tak je zde možnost opravdu ty koně chovat, je zde možnost s nimi chodit a běhat, je zde možnost u přilehlé řeky ty koně nechat vyplavat a vykoupat. Je ta možnost, aby někdo si tam i toho koně ustájil, to je další možnost. Takže v této oblasti by to jistě byla velmi příhodná lokalita. Nakonec i když přemýšlíme o okrajových záležitostech, někdo chová na maso třeba pštrosy, ale myslím, že na ty koně a chov koní by to bylo ideální. Prostě zakončím své doporučení tím, že mám ten dojem, že kdybych byl koněm, tak bych chtěl bydlet na tomto pozemku. Chcete podnikat v chovu koní a scháníte pozemek? Přijďte na prohlídku, budu se na vás těšit.